Rázný a smělý a hrdý. Studio Česko. Od mikrofonu zdraví a příjemný poslech přeje Ondřej Černý. Dnešním hostem je držitel ceny Thálie v oblasti operety a muzikálu. Za roli komisaře Ledviny v muzikálu Adéla ještě nevečeřela, který uvádí pražské divadlo Broadway, Vlastimil Zavřel. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Bohá! Teda to bude nádhera. Bumlo, musíš být ovšem moc a moc opatrný. Sám říkáte, že příliš nedabujete, ale když se podíváme do minulosti, tak vy jste poměrně úspěšným dabérem kreslených postaviček, protože už v Gumicích jste daboval Brumlu. K tomu se váže pěkná historka, když jste byli na konkurzu společně s Michalem Pavlatou, skvělým to dabérem. A ten, když vás viděl postavičku Brumly, tak odešel, takže možná přílišná skromnost v této záležitosti. To dělal stejný režisér jako ty Simpsony, to byl Zdeněk Štěpán tenkrát, ale já jsem do té doby nic zvláštního nenadaboval. Když se tam objevil ten kulaťoučkej ksicht toho malého medvídka a prones babču, já strašně rád papám, no tak hold, ten Míša Pavlata se na mě podíval a šel od toho, protože věděl, že jaksi já jsem Bumla. A teď levičkou. Připravit, pozor, teď!